To je počítání. No, kolik? My jsme se už vsadili všude možný. Jo, tak já si taky vsadím, když jsem to. Já bych to vsadil, tady to tu kameru pokušám. Kolik byste jí chtěli? Já bych chtěla, aby ona to přežila, a jinak je mi to jedno. Když ji bude víc, znamená to, že se jí to bude líp rodit? No, budou menší. Takže Tak to by oni se jí by mohlo mohli líp líp rodit. mít. Oni ji zase nemývají až tak moc ti menší přížňavo. Tady pan doktor je porodník, on vám to tomu řekne víc. No, to by som ich moc nečakal. To by som čakal tak, povedal by som maximálne 3 kusy asi. Si tam vidím i já, ještě Zkusím možná 4 kusy, ale jako extra to určitě nebude. Ono to na tom sonografii totiž to velice ťažko posúdiť, keď sa na to dívate takto. Že koľko presných tam je, dívate sa, vidíte, tu sú jako dva prierezy dlhou. Jo. Teraz je otázka, že pri tých dvoch, jak teraz vidíte nad sebou, jo? Toto je prierez děložní nohou, sa mi to trošičku posunulo. Toto tu, no, a toto tu taky. A teraz je otázka, že ktoré z toho, no často ten sonograf vytváral taký zrkadlový obraz, jo? Takže ono vlastně tam ten zrkadlový obraz může být, čo vidíte? No je. Tak, tu je hlavička. A tady, jo, už se to bolo. Tak moment, já vám to zkusím zastavit, tak byste si to mohli nafotit, kdybyste chtěli. Právě vesmíru. No, Myško, ty nám dýchaj, jdeš nás, pojďme se vyvíjet. Ještě moment, já to zkusím otočit trochu. Jo, helejte, můžeme ještě, zkusíme, ona je malinká, že jo? Malinká myšička, že vidíte, tu zase jde hlavička. Jsem rád větší sondu, on vám to ukáže větší obrázek. Tak zkuste to zase jednou rukou. No, to bude trochu větší. Ono nevidí takhle hluboko do toho břicha, ale tady to břicho chytí jak Myška, no to je krásné. trošku větší, teďka tam najdete určitě. Je, tady tam je něco. Já při přátelích, jak Rachel tvrdila, že to vidí a neviděla nic. Ale jo, vidíte tam jasně dutiny, tady, to je ta hlava teďka, tady byl nos, bylo vidět, že polknulo. Tady byl úplně jako do špičky takhle nos. A tady je druhá hlavička, krásně druhá hlavička, podle mě bych si typoval, že to by mohly být oči a tady teraz sa vidíme zo spodu, mandibula, jako to je spod na čeliť, to čo svetle, čo vidíte, taký ten hrot, vidíte? Aha. Ten na vás, on hejbe pusou, ten má pusu. Jo? Ježišmarja. To je, keby ste sa dívali zo spodu, jako by na vypije ňo. vodu. Jo, už to vidím. Aha. Já poprvé to vidím takhle. Tady se ztrácí, no a tady je krás, čelist, to je přesně ono. Jo, a tady je srdce. Tak, a tam je srdíčko, vidíte? To bije. No vidíte, 7,5, jak to vyřeší. A tu to vidíte, páteř. Je, no jasně. Teď je to vidět, no. Skákaný, jako byste, Aha. to vidíte kosteličku málo. A teď to, je to otevírá pusu? Ne, to je srdíčko. Aha. To je srdíčko, hrudník. Vidíte, že jsem odborný. Jakoby ten kruh, taký svetlejší kruh vyjeli, to sú rebra, tam je hore vidíte také. Jo. Jo. To je prírez s hrudníčkom a tam bije srdíčko krásně. Tak a já se vám ještě pokusím vidět pěkně ta kostelička. Tu to vidíte hore? Já vám ji ukážu, já zkusím podržet jednou rukou tu sondu. Tu to vidíte? Aha, tam je páteř vidět, že jo? No a to je páteř. Tu to vidíte? Je, no, tam je to krásně vidět páteř. Tu hlavičku? No a ten tam cvičí tady dole, cvičí celý druhý. No a tam cvičí celý druhý. Jo, a teďka byla hezky, tady vidět ta páteř, chytil přímo, no a tady je. Teďka je to No. krk, tady je hrudník, a tu máte hrudník, srdce tady někde bude a tady je hlava. bije to srdečko, vidíte? No krásně. Tak to je jediné, jak se podarí nám to snad asi nejlepší zastavit. Takže tu máte hlavičku, tu se to rozšíří do hrudníku, tu to bije srdečko, a tu je brůško. A jak vidíte, ta konzistence je Ježišmarja, to je tak velký, to je přes celý teď úplně, no. Tuto jsou pluce a ty jsou hodně podobné jako genital. Tam máš takový křeč.